Já vás vítám u třetího dílu z Milovnice koní z těle koníku. Je to teda, jak jste mohli vidět v minulém díle, takže jdem na to. Skoda, že se kde nešla. Jú, ten je hezkej tenhle dům. No tak to víš, no tak jdeme nahoru. Jú. Tady to je Estěhezčí. Jú, ten stůl připravený. Oh, ta postel. Oh, tam je postel. Au. Prosím tě, neplaš, jo? Tady v tom domě se neřel. To je jako vše. Kde jako spíš? Tady. A na to jsou tady skody. Tam je překvápko pro tebe. Už mám narozeniny. No a já už mám dneska, víš, ty narozeniny. Cože to nevím. Ani mi nic nedávají k narozeninám, to mi to úplně fuk. Tak to tedy ne. Jdi dovnitř. Jdi do toho pokoje. Do pokoje. No, jakože ne, do pokoje. Ten je obrovský. Hustý. Gauč pro mě jenom. Jo. Tablet jenom pro mě. Hustý. A ještě třpetivej. Blázním. Jo, tak neplaší. Gaučík mini. Stoleček. Ty jsi fakt nejlepší. Můžu říkat třeba majitku. Teda Figaro mi můžeš koně říkat, nebo tady. Teda, nebo strejdu. Tak jasně. No, je mě to jaká tě získat, tati. No, tak hledně mi tak říkej, ale mě to jde. Mám tě tady prohlídat na celý tři týdny. Celý tři týdny? To se mi bude stýkat po mámě. Vlastně nebude. Tak jo, tak půjdeme dolů. Tady v pokoji stejně si nebudeš moc hrát, protože tady není moc hraček. Tam je třeba jenom autíčko, to je pro malé děti. A jo, tak jo. Dun dun. Dobře šel. Čau, segre. Čau, co? Já nejsem. Víš, to je, není segre. Počkej, ty jsi Iza, ne? Myslíš moje segre? Ne. Já jsem Markéta. Aha, ty jsi... Jo, jsme dvojčata s Izou. Je to moje přítelkyně. A pečkej, takže ty Izu podvádíš? Jo, podvádím. Nesmíš jí to ale říkat. Já by mě nakopla. A kdo to je ten malej prcek? Víš, že jí mohli dát týdny. No to nevadí. Pořád lepší, než být tady sami, ne? Jo. Teď jsem chtěla mít teda dítě. Tak jo, tak mi jdem nahoru. Jo, pojď se nahoru. Jupi! To je tak zlata. Dámy, za chvíli bude večer. Jo, večeře. Co bude? Markéta něco uvaří. Můžu tě pomoct? Jo, ale nevím s čím. Tak pojď. Tak jo. Můžeš pomoct zprostřít, jo? Tak jo. Pardon, ale já říkám, že nevím, jak to mám postavit. Tak asi. Tak jo, co bude moje? Tvoje budou jablíčka. Ty jsem nikdy neměla. Fakt? A teď budu mít stoleček. No, ty ještě nedosáhneš si na to navěď. Dosáhnu. V pohodě. Ty budeš mi tam na to hezky. Jo, tak díky. Zatím nám si ti oblíbil. Tak, tatínek bude mít tohle. A já si dám potom. Ne, já chtěl bys si pětě zase mnou. Ježíš, v tomhle? Jo. Fajn. Zlato, pojď na večeři. Mám, víš, co jsem si přál. Jo. Hm.
zlato, nejsi jako prase. Jo, ale je to tak dobrý. Ano, je to dobrý, ale nevím, proč jdeš tak divně. Já si myslím, že za všechny tyhle tři díly by si to zasloužilo nějakých pro začátek 10 lajků. Já si myslím, že se vám video líbilo, pokud jo, tak dávajte teda lajky, bo jste 6 a moje mamka vám ještě něco řekne, nepravá. Je to moje nová rodina, s novou rodinou žiju do dnes, jinak to není doopravdy lidi. Svoji novou rodinou žiju teda do dnes. A moje mamka se teda odstěhovala do Anglie a určitě se jí tam líbí a moje mamka něco řekne. Takže dávejte odběry a klikněte na zvoneček a komenty dávejte. No a doufám, že se vám teda fakt video líbilo, když tak teda pokud tady nasazíte 10 000 lajků, tak můžu natočit další video klidně ze všem. Klidně jak třeba hraju koníky a tak. Takže doufám teda, že se vám video líbilo, takže dávejte komenty. Co ještě? Zvoneček? Koment. Nemáš zít přece. Aha, odběr. Odběr, jo? Takže já si myslím teda, že se vám fakt video určitě líbilo. Za ty tři moje videjka, určitě by to teda za ty lajky stálo a nechtěla bych prosím dislajky. Jestli mi je dáte, tak asi moc video nenatočím. Ale můžu, když se mi bude chtít, takže tak. Jinak, jinak nemůžu teda. To byl by. A teda, takže určitě nechte, určitě mi nedáte dislike. Já bych chtěla, prosím ten, ale fakt hrozně prosím ten like. Nenutím vás, ale chtěla bych ho. A já si teda myslím, že se vám video líbilo. A za ty tři videa. Čau.